Tak vyhrál jdem na to, jo? Yes. 50, levá 6, klouže 6, 5. 100 po levu. Brzda retarder zleva. Levá 7 nahoru odboč, 70, kope, je levá 5. 100, levá 7 vpravo listí, 50. Pravá 7, 50, brzda, retarder doprava 9. Levá 10. Pravá 10. 50, probrzdí přes horizont pravou 6, i hned levá 10. Je středem, levá 10, je středem. Váže pravá 5, jeď. 80 horizont, 30 brzdí, pacha do levá 8. Levá 8, 80. Probrzdí horizont po pravou i hned. Levá 9, obrubníky. Pravá 9 středem, levá 7, 150 po pravu, brzdí retarder, levá 8. Pravá 8, levá 7 na široko, 120 je dole po levu, doprava 8, 20, levá 9, 9. Váže pravou 8. 50, levá 8, 250, retarder je zleva, 180, levá 8, 200, brzda klouže na kostky, doprava 9, zabalík. Levá 6, 6, klouže 5. 100 po levu, brzda, brzda, retarder zleva. Levá 7 nahoru, odboč. 70 kope do levá 5. 100. Levá 7, pacha listí, 50 je pravá 7. 50, brzda, retarder, pravá 9, levá 10, pravá 10, 50, probrzdí přes horizont pravou 6, hned, levá 10, je středem, váže pravá 5, jeď, 80, horizont, 30, bacha, brzdí doleva 8, 80 pro brzdí horizont po pravu i hned levá 9 obrubníky, doprava 9 středem, levá 7, 150 po pravu, brzda retarder levá 8, doprava 8, levá 7 na široko, 120 dole po levu, pravá 8, 20, levá 9, 9. Váže pravou 8. 50 je levá 8. 250. Retarder zleva. 180. Levá 8. 200. Tady je levá 8. 200. Brzda klouže kostky, pravá 9 za balík. Levá 6 klouže, 6, 5. 100. Po levu brzda, brzda, retarder zleva. Levá 7, odboč nahoru. 70, kope levá 5. 100. Levá 7, pravo listí. 50. Pravá 7, 50, brzda retarder, doprava 9. Vůbec se nejist vidět tohle. Levá 10, pravá 10, 50,
levá 8. 200. Prsta kouže, kostky pravá 9 zabalí. Levá 6 klouže, 6, 5. 100. Po levu prsta, prsta. Retarder zleva. A jsme tady naposledy. Levá 7, odboč nahoru. 70, kope doleva 5, 100. Levá 7, pravo listí 50. Pravá 7, 50, brzda retarder doprava 9. Levá 10, pravá 10. 50, probrzdí přes horizont pravou 6. Levá 10 středem. Váže pravá 5, jeď. 80 horizont. 30 bacha, brzdí levá 8. 80 probrzdí po pravou horizont. I hned levá 9. Do levá 9, vel cíl. Hop. Vyráši, tak co? Co ty na to? No, to je bomba.